Vážení diváci a posluchači, rok 2022 se pomalu blíží ke svému konci, ale to neznamená, že budeme suše rekapitulovat. Ale v tomto podcastu Michala a Ondry se podíváme na auta, která měla v roce 2022 nějaké své výročí, nějaké kulatiny nebo zásadní milníky. Michale, já tě tady zdravím. Díky, moc, Monsandrom, a děkuji za krásný úvod. Tak pojďme no na to. A můžeme se na to v podstatě rovnou vrhnout, protože máme tady výběr aut, která jsou podle nás dosti zásadní pro běh světových mm -hmm. automobilových dějin. Začneme autem, které bylo prvním masovým úspěchem značky Honda. A vlastně do dneška jim stále je. Tohle je první generace Honda Civic. Auto, které slaví 50. Tedy. Teď si řekneme tři auta, která jsou právě v tomto rozmezí. Slaví letos padesátiny a poté půjdeme na čtyřicátiny a ještě něco mladšího. Mm -hmm. Takže Honda Civic první generace. V Česku notoricky známe auto. Proč, Michale? Protože stvárně o jedno z titulních rolí v legendárním seriálu Nemocnice na kraji města. Přesně tak. <laughs> Ve světě to auto známe teda trošku něčím <laughs> jiným. Mimochodem je velmi známe tím že již během záruky dokázalo naprosto totálně zrezivět. No, to není úplně ideální vizitka. Konec konců uh, japonský automotiv byl tehdy ještě v plenkách. Tak. Ale to stejně nezabránilo Čichům, aby uh, o něm snili, nebo respektive slintali v katalogu tu No možná jim to vydrželo právě proto, že v Česku v té době se třeba ještě tolik nesolilo. <laughs> – uh, Hypoteticky. Jinak teda dohledal jsem i tu cenu. Vlastně ta první generace Honda Civic, od uh -huh. které se určitě odpíchneme v tenhle moment, ano. tak stála ve své době 18 000 tuzexových bonů, což je zhruba 90 tisíc korun československých, Uh, problém je ovšem teďka s tou paritou té kupní síly. No jistě. Uh, to přepočínat na ten dnešek, protože samozřejmě, i když vezmeme nějaký spotřební koš, tak opět to nebude odpovídat. Protože když si pomůžu jako berličkou, nevím, třeba pomeranči, tak ty jsou dneska podstatně levnější. Televizí, ta je dneska také podstatně levnější kvůli tomu, jak celkově se zlevnila ta výrobní cena z těch věcí. No jistě. Ale třeba uh, hodina, uh, hodina práce instalatéra je mnohonásobně dražší ale můžeme říct, že co se týče těch obecných poměrů, tak to bylo, na dnešní poměry by to bylo milionové auto, možná no, spíš takové až multimilionové, byť samozřejmě musíme do toho připočítat veškerou, veškerou tu problematiku toho získání, včetně těch bonů a tak dále. Takže nebylo to levné ve své tak. době, rozhodně to nebylo levné. Uh, každopádně, první Civic... Jak už víme, tak to bylo velmi významné auto, zejména proto, že se uchytil. Byl to masový úspěch. A do dneška se Civiců všech generací vyrobilo přes 27 milionů. Což je jedno z těch nejprodávanějších aut na světě. Nicméně, proč je to auto důležité? tak samozřejmě stojí za celým tím začátkem úspěchu Hondy. Zároveň je to auto, které ve své době udávalo směr svým designem, takže Honda se od tohohle odpíchla a jela tento designový směr ještě na mnoho let dopředu. Mm -hmm. Ale mě na tom zaujala jedna věc, protože mm -hmm. Honda Civic se v té době už dělala ve variantě RS. Máme ji tady na fotce. A tohle mm -hmm. je Civic RS. Michale, Normálně RS znamená rally sport, ren sport, něco podobného. Víš, co znamená v japonštině RS? Netuším. Je to road sailing, tedy taková cestovní plavba. Silniční plutí. Ano, silniční plutí, což uh, úplně nevyvolává ty emoce, které byste čekali od sportovního modelu. Na druhou stranu, v 70. letech sportovní kompaktní hatchback to jste moc nepotkali na silnicích. Přece jenom taková ta éra těch Golfů GTI začala mm -hmm. ještě o něco později. Tady už ten Civic měl právě tohle v roce 74. Zajímavé. A nutno říci, že Civic 12 RS, byla to jedna, dvojka, čtyřválec, SOHC, osmiventil, tak tento motor měl slušný výkon 76 koní, což v té době opravdu nebylo vůbec špatné na to, že Civic vážil 800 kilogramů. A měli jste k dispozici pětistupňovou manuální převodovku. To je poměrně převrátná. Ano, protože Civic dokonce nabízeli automat základní verze ty, mm -hmm. tedy čtyřstupňové manuály. Mm -hmm. Tady u těch lepších byl pětikvált. Mm -hmm. a, no a pak tam byl ten automat, který měl brutální dva stupně. Honda Matic. Honda Matic automat Honda -matic. dvoustupňový. Postupem času pak přešel Civic RS na větší motor. Na 15. stovku, ovšem výkon zůstal v podstatě totožný. Zvětšil se pouze točivý moment o 8 Nm. Mm -hmm. Tedy nic zásadního, nic převratného. Každopádně, v Americe byly si viky velmi hojně svolávány kvůli své korozi, zejména tam, kde se solilo. Takže to auto bylo trošičku nechválně známé tímto. Ale přesto ten úspěch tam byl naprosto jasný. Ten základ úspěchu u sviku jen neodmyslitelný mm -hmm. a proto jsme to tady zařadili jako první auto, o kterém se dneska budeme bavit. Já si myslím, že je to takový hezký start, protože mm -hmm. Civic je opravdu jedno z těch nejvýznamnějších aut, možná celé automobilové historie. Mm -hmm. Ale Michale, pojďme už na něco, v čem jsme třeba více nadšení, v čem jsme více kováni a to je další padesátník. Auto, které opět bylo na začátku celé vývojové linie jednoho modelu. A ten model se vyrábí velmi úspěšně do dnes. Mm -hmm. Je to BMW řady 5, generace E12. Tak, to bez pochyby nemůžeme oddiskutovat, že tohle je jedno z těch klíčových aut toho, řeknu, evropského automobilového reliéfu. Samozřejmě, co se týče vlastně toho celkového počtu lidí, které to auto zasáhlo na naší planetě, tak určitě si Civic s ní absolutně nezadá. No to rozumím. Minimálně pro tu jeho východní Asii by Civic byl asi ta větší srdcovka. Ale tak přeci jenom takový pětkový bavorák, to právě tady v těch našich evropských končinách nám dělá určitě o něco větší radost, Rozhodně. No, ale já už třeba obdivuju tohle auto jenom za ten jeho design. Mně mm -hmm. se to auto neskutečně líbí. Přiznávám to. Je to pro mě archetyp takového toho krásného sedanu. A mm -hmm. evropského krásného sedanu. E12. Pro mě naprosto dokonalý design. Souhlasím s toho. Ostatně, když se podíváš na tom, kdo na tom designu pracoval, mm -hmm. tak to jsou tři extrémně, extrémně známá jména automobilového designu. Prvním je Paul Brack, tedy ten hlavní designér, který navrhl i celou řadu Mercedesů. Další je Marcello Gandini a třetí je pan Bertone, kterému jsme minule trošičku, eh, jak to říci, ob, o, upřeli jeho, hmm, jeho zásadní životní dílo. Okránli. Škodu Favorit, za to se omlouváme, ano. tak anož Favorit je původně Bertoneho mm -hmm. návrh. No každopádně máme to takhle, tedy Gandini, Bertone a Paul Brack. Ti všichni spolupracovali na tomhle autě. Michale, z čeho vlastně tady ten stroj vycházel? Tento stroj vycházel, nebo respektive minimálně ten prvotní návrh, ano. ta idea, kde vznikla byla podstatně dřívejší, kdy se vlastně BMW pohrávalo s tou myšlenkou, jak by vůbec auto této velikosti a tržního zaměření mělo vypadat. Uh, přičemž uh, možná trošku pro kontext pro musíme si uvědomit, že uh, nebylo to tak dávno, kdy se vlastně i západní Německo budilo z uh, krize, nebo respektive minimálně ze stavu poměrně komplexního rozbombardování. To a uh, 50. a 60. léta byla i v západním Německu uh, ve znamení uh, BMW i Seta. Samozřejmě, že uh, když se na to teďka takhle podíváme, myslím si, že tento kontext je důležitý, protože uh, může nám připadat uh, takové jako logické, no BMW vy, vyrobilo větší sedan, no, no a co teď? To snad dělají celou dobu. Jenže není to úplně pravda. Mhm. Samozřejmě tady se dostáváme tak hluboko do historie, že narazíme na jakousi tu trhlinu mezi tou předválečnou německou produkcí a tou poválečnou, kdy minimálně ta poválečná se, se stávala z poměrně hodně skromných aut až na pár výjimek, kdy třeba právě začínalo Porsche a spousta dalších těch, řeknu, jako butikovějších výrobců, nebo třeba vzniklo 300 SL, ale tam se musíme uvědomit, že to bylo jakýmsi zvláštním způsobem vlísávání se do přízně amerického spotřebitele a majorita těchto z těch luxusních a drahých aut, tak šla prostě na export to nebylo tolik pro německého spotřebitele nebo pro italského, jako ti byli rádi, že vůbec něčím jezdili. No jasně. A ten rok 1970, kdy vlastně poprvé se to zhmotnilo, tak to nebylo samozřejmě už to bylo pár let, ale byl to takový ten počátek toho rozkvětu, když to řeknu průměrného německého spotřebitele. Už to bylo auto pro Evropu a pro uh, ten celosvětový trh, řeknu. Nebylo to jako BMW 507, kdy hlavní importer BMW do Ameriky prostě přijel do BMW a řekl vám tak, vy, vy chudáci, vy teďka budete podle tohohle z toho konkrétního návrhu vyrábět prostě roadster, který se bude kupovat v Kalifornii a to auto bude od A do Z prostě pro Kalifornii. No a ten nápad, konečně, abych se k tomu dostal, se zmotnil v podobě konceptu BMW Garmisch v roce 1970 představen a ten byl právě, nebo respektive ten právě ilustruje ten začátek té designové spolupráce, protože ten byl navržený celý Marcelem Gandinem, nebo mm -hmm. jiné autorem Lamborghini Miura a spousty Alfa Romeo Montreal a tak dále a spousty dalších nádherných aut pro studio Bertone a právě, jak ty si tady vyjmenoval pro tu první pětkovou řadu a to trio, tak právě Polo se k tomu připojil později právě jako interní designer BMW a tím vzniknul ten celý trojplístek. Garmisch bylo ještě dvoudveřové sedano kupé, asi hmm. tak by se to dalo nazvat. V dnešním ohledu bychom mohli říct, že je to něco jako BMW 6 GT, akorát má dvoje dveře, velmi dlouhé, teda samozřejmě, protože čtyři místa, pět míst už tam je, mhm. ale designově to předznamenalo celou tu pětku. Mně se na téhle první pětce líbí, že byla poměrně, řekněme, napřed i samotnými těmi pohonými jednotkami a tak dále. Ku příkladu, v tom roce 72, kdy se tohle auto představilo, tak ono začínalo jako čtyřválec nebo jako šestiválec, což ostatně mhm. takhle i pokračovalo, ale už v tom roce 72 ten dvoulitrový čtyřválec měl hodnoty, které byly donedávna naprosto běžné u aut střední třídy i teď. Mm -hmm. Tedy dvoulitr čtyřválec měl 96 kW, tedy 130 koní, a točivý moment 178 Nm. Pokud se nepletu, tak v podstatě úplně stejné hodnoty měl třeba jedničkový fokus v dvoulitru nebo Ford Mondeo mm -hmm. i druhá, druhá generace. Takže to bylo docela slušné na tu dobu. No a pak samozřejmě přicházely i nějaké ty zajímavější modely. To auto bylo uh, dobře navržené, mělo nezávislé zavěšení vzadu, McPherson vepředu, mm -hmm. taky moderní moderní uh, zavěšení, tak jak to známe v podstatě do dneška. A uh, mně se vlastně líbí jedna varianta, která je mm -hmm. určená pro jihoafrický trh, kde v té době vznikaly i potom v 80. letech, k tomu se ještě dostaneme, vznikaly velmi zajímavé varianty, které v podstatě byly určené jako homologační speciály. Máme tady rovnou fotografii, protože tohle je to auto. Tohle je to auto, které se jmenuje 530 MLE. Bylo jich vyrobeno, mám pocit, nějakých 218 a to hmm. auto mělo řadový šestiválec o výkonu 200 koní, což vůbec nebylo špatné a někteří do dneška říkají, že tohle je první M-kové auto, které bylo v podstatě vůbec vyrobeno, hmm. které takhle neslo nějaké takovéto označení, byť samozřejmě v té době to ještě nebyla M5 nebo něco podobného a byť víme, že právě u E12 už vznikla i ta Mková varianta, taková ta klasičtější, tedy M535i, která měla 218 koní, tedy ještě více, ale ten motor byl větší. Nebyla to 3-dvojka, ale byl to, byla to 3,5. Tedy, pardon, nebyl to 3-litr, protože MLE je 3-litr, ale 3,5. Mhm. Tudíž, ano, tohle auto bylo mnohem pokrokové právě i tím, že už dalo takovou tu linii těch sportovnějších variant. Byl to ten sportovní sedan. No, už to nebyl takový ten obyčejný, uh, obyčejný sedán, který jako v té době v té Evropě byl asi, asi všude, ale snažili se hrát právě na tu sportovní notu, která tomu bavodáku zůstala dodnes. Tak vlastně ono se svým způsobem dá říct, že ono to bylo spíše tak, že evoluce směrem do sportovna těchto aut předznamenala to jejich sportovní použití. Tak. Přesně než než že by to bylo naopak, že by první existovala závodní série, třeba tvořená něčím úplně jiným, a teprve pak, až se tomu ta auta dotvářela. Byla to taková vlastně. Vzájemně k tomu došly obě dvě strany. Mimochodem, víš, proč tohle auto mělo tolik de, de facto motorsport verzí? Do dneška mm. je to totiž nejúspěšnější pětka v motorsportu. Skutečně. No, je ta napravda, že to napravda, že ono potom už s tím nikdo moc nezávodil s velkým těžkým pětkovým bavorákem. Je to, mm -hmm. je to tak, byť vznikly ty M5 mm -hmm. a tak dále až v těch dalších generacích. Ale přesto mně to přijde zajímavé, že ano, tohle auto bylo velmi úspěšné na závodních tratích a jednoduše mě se líbí. Já, kdybych měl možnost pořídit tohle auto, kterých je teda opravdu fakt málo, je to jenom jeho africké, tak hned bych do toho šel. O těch jeho afrických variant vznikalo poměrně hodně, nejenom na straně BMW, ale i u dalších automobilek. Je to docela zvláštní, jakou pozornost si v minulosti tohle ten trh uh, ano. vyžádal. Jaké speciály. Uh, ono musíme se v tom, tom ohledu opět pro kontext, být spousta z vás to určitě ví, uvědomit, že Jihoafrická republika měla poměrně značnou diasporu Němců a Nizozemců. Ano. Bylo to vlastně, řeknu taková bílá část černého kontinentu, leč samozřejmě s postupem času se to nějakým způsobem měnilo, ale to je právě ten důvod, proč dnešní optikou se můžeme velice často ptát. Proč zrovna speciál pro Jižní Afriku? Jako proč speciál v podobě uh, sp v podobě sportovního setenu BMW? No a rovnou můžeme předznamenat, že těch speciálů pro Jihoafrickou republiku, homologačních speciálů, mm -hmm. tady dneska ještě bude více. Mm -hmm. A tak, jak jsem říkal u Honda Civic, že byl i nějaký nedostatek, mm -hmm. tak v tomto případě překvapivě kritizovala některá média jízdní chování tohoto pětkového bavoráku, kdy oni říkali, že to má nepředvídatelnou ovladatelnost a excessive body roll, tedy výrazné, mm -hmm. výrazné naklánění, výrazné přesuny hmotnosti, ano. což mi přijde zajímavé, kritizoval to magazín Modern Motor, tedy Moderní motor, moderní auto, které, který právě to srovnával třeba s Jaguarem xe 6 anebo s Peugeotem 604 a z tohoto srovnání paradoxně tento bavorák nevycházel úplně dobře, ale přesto bylo to auto, které opět zasadilo to semínko před 50 lety a dneska tady máme celou řadu pětkových bavoráků zajímavých naprosto etablovaný model dá se tak říct, který dneska si už nikdo nedokáže vůbec jako vymyslet, nějaké spochybňování úspěchu tohoto modelu. Prostě pětkový bavorák je jistý benchmark, mm -hmm. byť víme, že v minulosti měl i svoje, řekněme, temnější stránky. Jako každá dlouhá série právě byly, byly tam takzvané ups, byly tam downs. <laughs> ano, rozhodně, zcela jistě. Třeba taková spolehlivost posledních deseti, patnácti letech, řekněme. Byť jo, je prostě někdy, právě někdy, někdy to auto bylo na vrcholu, někdy naopak trošku jako posedávalo u popelnic. když tak mm -hmm. řeknu, ale to má každá velká série. Stejně tak stejně tak Ečkový Mercedes, že ano. Určitě si vzpomeneme na a, na... a respektive jeho ještě číselně označený mm -hmm. předchůdce. Když se vlastně vzpomeneme na generace, které byly naprosto neprůstřelné, dokonalé a mají fanouškovskou základnu do dneška. A pak si vzpomeneme určitě na generace, které přeznamenávaly velký technologický pokrok, mm -hmm. ale e, z toho uživatelského hlediska to bylo jedno velké neštěstí. Je to tak. Rozdíl mezi 124. a následnou masážkou byl pro mnoho Němců, řekněme, bolestivý. Mm -hmm. Naprosto bolestivý. Dodejme tedy k tomu pětkovým už jenom to, že se jich vyrobilo téměř 700 tisíc. Bez jednoho tisíce. Takže na tu dobu rozhodně Krásný. velmi, velmi úspěšné auto. Ale teď už pojďme na posledního padesátníka. A to je stroj, který zase trošičku, řekněme, definuje jinou část automobilového trhu v Evropě. Je to Renault 5. Pětka je auto nesmírně, nesmírně populární, zejména ve své domovské Francii. Mm -hmm. To auto tam drželo 14 let za sebou, 14 let za sebou drželo ten titul nejprodávanějšího auta na francouzském trhu. Od roku 72 do roku 86. Což už mimochodem znamená, že to překonalo tu první generaci, kterou tady vidíme na fotkách, a rovnou to začalo, nebo rovnou to pokračovalo v té nejlepší prodávanosti hmm. u té generace hmm. druhé která vypadá samozřejmě podobně, ale bylo to auto konstrukčně už docela, docela jiné. R5 celkově zaznamená obrovský úspěch, vyrobeno 5,5 milionu aut. Takže tady je nutno smeknout. Do dneška je to taková ta renoťácká ikona, do dneška je to auto, ke kterému se vracejí dokonce velmi brzy už to teda jsme to myslím několikrát anoncovali, ale velice brzy by se měla ta R5 vrátit tak nějak celkově v podobě nového elektrického modelu. Tak uvidíme, jestli tak jako, když se to, na to když se na to podíváme, tak já si myslím, že je to mimořádně zdařilý design. Je to vlastně vrcholové designové cvičení na téma, jak udělat prostě auto praktické, ano. aby jako sloužilo mému životu a neobtěžovalo mě. V tomhle z tom ohledu prostě je to ten designový minimalismus toho menšího městského auta úplně par excellence, dalo by se říct. Naprosto neskutečně. V kontextu, a nejenom vlastně i městského, protože to auto velice často se používalo i na venkově. Že? Ano, bylo to opravdu, řekl bych, pro široké spektrum zákazníků. Měli ho mladí, měli ho staří. Upřímně, pokud na to Renault naváže, jak designově, tak vlastně tím... Základním zadáním pro ten automobil, tak já se na to upřímně těším. Jsem na to zvědavý. A jinak, ještě abych to uvedl do kontextu, tak v momentě, jak se tady zmiňoval, ten rok, kdy vlastně to auto uh, se poprvé stalo nejprodávanějším, hmm. uh, ono proč vlastně to taky bylo tak oblíbené? Uh, bez pochyby to bylo i v tom ohledu, že se na tom trhu potkávalo stále se Citroenem 2CV neboli s kachnou, která se vyrábila až do roku 1990 a zkuste si představit toho francouzského spotřebitele, jak moc to na ně muselo působit jako nejnovější, až jako vesmírná technologie v porovnání s tou kachnou. Nechci říct, že by na trhu nebyla jiná malá auta, ale furt jsme tu ještě dobrý kousek před tím uh, takovým Úsvitem toho celosvětového a, úspěchu Volkswagenu Golf. Mm -hmm. ano, naprosto, Sice o malý krok, naprosto, ale, ale ještě je to o maličko dřívější než ten Golf a vlastně všechno, co na to navazovalo. Nemluvím o tom, že to je o půl kategorii výš, bych tak řekl, ten golf. Přece jenom uh, Renault 5 je poměrně skromná konstrukce. Ale uh, další aspekt toho úspěchu, právě znova se vrátím v tom uh, přirovnání k té kachně, kterou máme zakodovanou jednak uh, jako, řeknu, auto předpotopní konstrukce, vyloženě to poválečné auto, a ale také jako obrovský prodejní úspěch. Přičemž kachny se také vyrobilo přes 5 milionů kusů. Takže Renault 5 je, minimálně co se týče počtu vyrobených kusů, ve stejné kategorii jako ano. kachna. A svým stylem je to v podstatě na podobné úrovni, si myslím. Je, ale přijde mi zajímavé, že myslím se, že spousta lidí má v mysli uh, nesmazatelně vypálenou tu kachnu, jako to je jedno z nejprodávanějších aut na světě. Jenže voilà, Renault 5 je na tom v zásadě stejně. Přitom jako není tolik lidí, co by si dneska vzpomnělo na Renault 5. LEČ má i zajímavé jiné varianty, že jo, Ondro? Aha, no, samozřejmě. Takhle těch variant bylo opravdu hodně. Uh, varianty od Alpin, Gordiny, uh, varianty právě Turbové, <hýk> jo. Uh, Kdy to auto mělo přeplňovaný čtyřválec, jedna čtyřku většinou, výkon klidně kolem 110 koní, což když se podíváte na tu konstrukci, takhle na první pohled, tak by to možná mohlo někoho i trošku děsit. Tady máme třeba verzi Gordýny, za mě prostě krásné auto. Mm -hmm. Nádherné, mně se líbí ta kola jednoduchá, která mají vlastně jenom tři otvory. A jinak jsou skoro plná, ale mm -hmm. přitom celé to má ten šmrnc a styl. I když je to pořád to uzoučké auto, ten uh, prchající hranol, <laughs> jak bych to nazval. A uh, nemluvě o té nejvíc ikonické verzi, mm -hmm. tedy o té s motorem vzadu R5 Turbo. Uh, posléze Turbo 2, ale ta původní RP Turbo byla ta správná ikonická šílenost a bestie, uh, ten homologační vůz, se kterým uh, Jean Rajnoty vyhrával uh, i v rámci vozu Group B, mm -hmm. uh, když tedy ta trať měla ty správné parametry, Byl to suchý asfalt třeba na Korzice, tak nutno smeknout. To auto vlastně dalo světu celou řadu různých motor, sportových variant, úprav, všeho možného. A přitom, jestli víš, jak ta věc, jak ta věc vlastně vznikla. To je na o, tom jestli. zajímavé, Michale. Protože designer tohoto auta, který, kdybych to měl říct francouzsky, tak to neřeknu správně, ale byl to Michel Boué, se to psalo. Boué, nevím, jak to přečíst. Tak tento člověk, designoval r 5 ve svém volném čase. Ten celý návrh dělal ve svém volném čase. A byl to je takové jeho, jeho dítko, takové cvičení. Zase to nepřeceňujeme, protože francouzi, jak znám, obnají mnohem víc volného času, než toho, co strávili ano, v práci. To je pravda. Ano, dobře, <laughs> dobře. Takže on vlastně po té, co si dal takového odpoledního šlofíka, a pondělí, už se chystal domů. V pondělí v půl třetí... Ano. To znamená, v, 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 v čase svého běžného volna kreslil toto auto. Uh, ano, ano, ano. No ale samozřejmě poté to ukázal zastupcům Renaultu a ti byli tak nadšeni, že to auto okamžitě začali vyvíjet. A nakonec, tedy v roce 72, uh, mám pocit, že tedy ne vlastně podzim to byl až na podzim se to bylo až v případě britského uvedení ale mm -hmm. bylo to dříve v roce 72 tak to auto vyšlo byl to už od počátku docela úspěch a samotný Michel Bové se toho tak tak dožil protože nakonec ho skolila rakovina a bylo to ještě právě v tom roce 72 na konci toho roku takže on v podstatě jenom částečně zachytil ten úspěch toho modelu, kdyby věděl, jak to s ním nakonec dopadlo, tak si myslím, že by byl na svou práci náležitě, náležitě hrdý. To je upřímně škoda. E, zase na druhou stranu jeho odkaz myslím, že je dál a to doslova, protože samozřejmě nemám tady v ruce žádnou statistiku a vzhledem k tomu, že to bylo auto pro mladé, tak si upřímně myslím, že mnoho francouzů e, má svůj původ v tomto voze. No tak ano. <coughs> To naprosto a zcela jistě. Ale ještě vlastně, než se od něj posuneme, Ondra, tady máme ještě jeden lingvistický ohříšek, že jo? S tímhle, s tím autem zpětý. Myslíš, je jeho americký název? Přesně tak, nebo už vůbec ten fakt, že tohle auto se dostalo do Ameriky. Ano, dostalo. Dostalo původem tedy, uh, ono se vyrábělo na mnoha místech po světě. Ano, to je nutno ano. si říci. V Mexiku, v Jižní Africe, v Jugoslávii, v Iránu. Ve Venezuele, ve Španělsku. My samozřejmě... máme udělat srovnávací test jako z každé a no, té a no, fabriky, každé z té fabriky. Co z toho zrovna vyjelo? Jak to vypadalo? Jako na Irán bych si nevsadil. No vidíš. Ale v Americe se tohle auto taky prodávalo. A jmenovalo se naprosto kouzelně. Tedy Renault Lekar. No a právě. Teď si, teď das si vy... auto. <laughs> jo. No a teď si právě vyber, je, jak to je jako nazvat. To se zase vracíme k jednomu z těch našich předchozích podcastů, protože máme tam jako tu předložku francouzskou. Ano, ano, ale... ano. ano. No, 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 no nic, to, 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 to vlastně... bez komentáře. To je asi fakt jenom le car. To, to se... le, le car já, já si myslím, že francouzi se tím, s tím snažili jako navázat na největší akt americko-francouzského přátelství od doby instalace Sochy Svobody. Jinak si to nedovedu vysvětlit. Je to pr dost pravděpodobné, ano. Ale, abychom hmm. na to ještě navázali, Málo kdo to možná ví. Dneska se všichni děsíme té elektrifikace, ale Renault 5 už měl taky svoji elektrickou variantu. A ta se v Americe prodávala pod naprosto kouzelným názvem Electric Leopard. Takže byl to elektrický Leopard. No, je to vznešené, jako celý tento vůz, nutno říci? Ne, opravdu, já si myslím, že Renault Jet, byl další z těch zásadních milníků. Ono, ono to je poměrně jednoduché v uvozovkách, protože ta lidová auta často sehrála obrovskou roli v celé té historii automobilismu. Ale to si takhle můžeme říci, ale taky víme, že plno těch malých aut třeba nebylo úplně tak úspěšných. Je to samozřejmě tak, no. No, s těmi malými auty celkově je jeden zásadní problém. Hmm. Uh, velmi často dochází v tom ekonomickém cyklu k takovým, jak se říct, jak si to tak říci, prolákli či údolím, kdy se prostě nevyplatí je vyrábět. Ale zase na druhou ano. stranu, a zrovna v jednom z těch momentů jsme teď, a upřímně uvidíme, jak to bude vypadat do budoucna, ale zároveň, a to, si, a to si myslím, že v automotivu si bohužel uvědomují jenom ti nejosvícenější, bez těch levných aut nejsou ta drahá. Protože na tom levném autě typicky ten spotřebitel nějakým způsobem začíná. A v té teorii trhu a marketingu automotivu to bylo už tisíckrát dokázáno, že minimálně to, nejenom ten vztah té značce, ale vztah celkově k automobilu se tvoří u těch levných aut. Typicky uh, celá jedna generace motoristů, možná, že vlastně to bylo spíš tři generace motoristů, mm -hmm. v Britské, uh, v, na britských ostrovech by nevznikly nebo by nebyly tak silné, pokud by si nemohli jako první auto doslova za pár drobných koupit původní Mini. Austin Mini nebo Mini Cooper, to je jedno. Těch variant bylo potom tisíc. Ano. Uh, bez pochyby ve Francii tomu bylo úplně stejně tak. Takže ta malá levná auta si myslím, že potřebujeme abychom mladé lidi naučili jsme je donutili řídit nalákali jsme je na to a naučili je řídit a kupovat auto. A právě když vlastně to stáhneme do dnešní doby a řeknuté trošičku nucené elektrifikace, která posouvá tu linii toho minimál, minimální ceny automobilu a minimálních výrobních nákladů hrozně vzhůru, uh -huh. tak upřímně si myslím, že tohle to může být pro automobilismus jako celek hodně tvrdá rána. Neříkám, že všichni dneska začínáme na malinkatých autech, ta doba už je asi pryč, dneska se běžně začíná třeba na postarších sedanech, ale je to něco, co ten automobilový trh jako ze zespodá, docela agresivně tlačí do takové lepší cenové politiky, když to tak řeknu. Minimálně za přepokladu, kdy mám prostě koupit na trhu koupitelné malé auto za řeknu poměrně málo těch měsíčních platů, tak to je i to, co tlačí cenu těch ojetin dolů. Protože pak ten spotřebitel v té ekonomice typicky má tu volbu, řeknu třeba koupím si novou Fabii, anebo ojetý Ford Mondeo. No jistě. třeba. No, jo? A v momentě, kdy ta malá auta to netlačí ze spoda toho spotřebitele a nelákají ho, aby si koupil to novum, což za, zároveň vyvolává ten pád těch cen ojetin, no? tak potom nastává ta takzvaná kubánská autoekonomika. No, neboli, že prostě se začíná od relativně velkých aut, která se nesmyslně dlouhou dobu drží na té silnici nekonečnými opravami. Tak. tak. To si krásně srnul, no, Nicméně, jdeme dál a teď už jdeme mm. na auta, která jsou čtyřicátníci. A mm. vybrali jsme tři naprosto zásadní modely, které podle nás v podstatě definují čtyřicátá, čtyřicátá leta. Mm. Tedy pojďme do roku 1982 a začneme autem, které bylo českým, dokonce bych řekl i předrevolučním snem. Mm. Ford Sierra. A tady jsem zklamaný, Ondra. Jak to? Měla být vínovo-fialová. vínovo, -fialová. vínovo -fialová by se ti líbila více? Ne, dělám si srandu. Ale ne, tohle z toho myslím, že byla taky ikonická barva, ale tak myslím si, že uh, když právě zmíníš tohle auto, tak většině lidí se vybaví právě uh, ta kombinace takové ty vyblitě tyrkysově modré s fialovou, <laughs> fialová saka, ano, uh, ano. Le, naleštěné polobotky. Je to esence tak. z takového toho pohledu toho běžného člověka. Mm -hmm. Jo, ne takové to SNC-80, jako disco a, a jo, jako z toho pohledu show businessu, ale tohle je prostě pohled běžného člověka a běžný člověk jezdil Fordem Sierra. Jak se, ta, jak se tak říká? No, v Česku ne. V Česku ne. V Česku ne, to byl, to byl frajer, když měl v Česku forci. To, no to byl frajer, to je jakoby, jak se tak dneska říká, jak jsou Československu, obi... jo. Česko, pardon, pardon. Abychom to jsme bylo... zase nedostali sekec mazec, že to říkáme špatně a bylo... už počešťujeme všechno, co je československé, což je samozřejmě Pravda v té době Československo a platí to i pro naše slovenské bratry? Ano. E, nicméně, jak dneska jsou takové oblíbené ty humorné obrázky point of view, nebo point of view, nebo řekl bych volně, bych to přeložil. Právě vidíte. Hmm. Tak tohle je point of view. Stali jste se úspěšným řezníkem v roce 1992. No jistě, pod pultovky AELSI. Přesně tak. Naprosto. Máš naprosto pravdu. <laughs> Ale proč, Ford Sierra? E, je to velmi zásadní model jeho designéři, Uwe Bansen, Robert Lutz, to asi tohle jméno by si měl mm -hmm. znát, a Patrick Lequement, což je taky velká ikona designu. Patrick Lequement je designér, který stojí za, nebo stál dlouhou dobu za všemi moderními Renaulty. Všechny ty Megany, Scéniky a podobně, tak to byl Patrick Lequement. Robert Lutz, tak to je zase ikona Chrysleru. Přesně Do tak. Viper a tak dále. Ale vtipné je, že tenhle ten člověk se stal top exekutivcem ve celé velké trojice. Sloužil jak Fordu, jak GM, tak i Chrysleru. No, S ano, ano. to v obejít úplně všechno. Tak to byl frajer. No a pak tady máme tedy auto typického západu evropského tatíka. Ford Sierra. Ano. V té době ještě klasická koncepce. Motor vepředu, pohon zadních kol. Ale už tam přicházely i ty, i ty zajímavější verze. Třeba pohon všech čtyř kol. Tady vidíme mm -hmm. variantu právě, která měla pohon 4x4. To auto se dělalo jako liftback, třídveřový, pětidveřový, tedy třídveřový bychom mohli nazvat kupé. Pak se dělalo také jako sedan, klasický čtyřdveřový. A nechyběl samozřejmě ani kombík. Mm -hmm. Už v té době docela populární karosářská varianta, včetně kombíku, který byl de facto van, tedy užitková verze. Mm -hmm. Už jenom z tohohle na tom krásně vidí, že to bylo docela důležité auto, které se snažilo strefit do všech potřeb těchdejších zákazníků, jelikož střední třída v 80. letech, co se týče tedy aut, střední třída aut, to bylo to, to bylo to, co se prodávalo, to bylo to, co všichni chtěli. Ono to pak navázalo postupem i do 90. Říkalo se, mm -hmm. že samozřejmě uh, typické auto běžného, průměrného, třeba Brita byl Ford Mondeo, což je nástupce Siery. Mm -hmm. Přišel mimochodem o deset let později taky, takže taky je to de facto auto, které slaví svoje kulatiny, akorát 30. No, ale už v hrobě. Už dneska už v hrobě. No a tak tedy máme tady Ford Sierra, ale to auto bylo zajímavé právě i tím, že mělo plno motorsportových variant, plně ostrých verzí. A bylo zajímavé právě tím, jak definovalo svou dobu. Takže ostrá verze číslo jedna. Nesmíme zapomenout na RS Cosford. Ano. S tím a s tím autem se pojí jedna zajímavost. Mimo jiné, právě když se podíváme do těch 80. let Británie, byla to poměrně zábavná doba hmm. v tom ohledu, že existoval také Lotus Carlton, bylo to vlastně poprvé, kdy se tak řeknu, ten do těch plebejských aut v uvozovkách stěhoval ten extrémní výkon, který byl do té doby vyhrazený jenom opravdu čistě sportovním vozům. A konec konců jsme si čistého vína. Tady Sierra Cosworth, která nebyla zase až tak těžká a měla víceméně ve všech i těch pozdějších variantách přes 200 koní. Ano. Tak ta se dívala z příma do očí Ferrari Mondial, což mimo jiné nebylo příliš povedené Ferrari. Ne. To, to bylo právě jako když se na těch ne. křivkách tyhle ty dva trhy protly, mm -hmm. protože Italové se v té době poměrně docela hledali. To je italská sportovní produkce. No a to mělo samozřejmě své konsekvence. Uh, stři právě té střední třídě, vyšší střední třídě, teď se bavím o tom čistě sociálně, uh, se na západní, v západní Evropě a na britských ostrovech poměrně dařilo, takže tohle auto se prodávalo poměrně hezky. Ale co se ještě lépe než prodávalo, ještě lépe se kradlo, protože dalo se do něj dostat úplně stejně snadno jako do standardní série. Žijeme v době, kdy vrchol zabezpečení byly, byla páka na volant. Víš, co myslím? Vím, vím, myslím si, přesně. Myslím, že se to tak jmenuje, že jo, normálně. Občas je možné to ještě do dneška potkat. No, to jsem ti říkal já, že já jsem to teďka viděl na svém výletu do Británie a úplně mě to šokovalo, protože v českých končinách, a ty si uvědomme, jak jsme hmm. šťastní, jo, já jsem to neviděl ani nepamatuju. Myslím si, že jsem to viděl naposledy tak před 6 lety a bylo to na nějakém favoritu, takže spíš ten majitel to tam dával zase trvačnosti, než že by to mělo nějaké jako vyloženě opodstatnění. Ale v Británii je to dneska opět musím dodat, opět, je to bohužel realita všedního dne I, a je úplně jedno, jestli je to auto za 5000 liber nebo 65 tisíc liber. Nicméně Sierra Cosworth ve své době se nedala pojistit, to byl ten následek toho, z toho doslova. Ty pojistné kvóty byly buď naprosto nezaplatitelné, nebo to ta pojišťovna rovnou odmítla. A bylo to právě kvůli tomu, že to auto v zásadě absolutně královalo tím, že v bříčku nejkradenějších aut, ale zároveň byla poměrně drahá. Ano. A proč se tak ráda kradla? No, protože právě bylo snadné se do ní dostat, bylo to poměrně cené auto a ten třetí důvod... Bylo rychle. Přesně tak. Jakmile, jakmile, ho ten zloděj nastartoval, tak ta pravděpodobnost, že tu honičku vyhraje a s tím autem, jak se unikne, ruce zákona už byla poměrně limitně blízká jistotě. Ano, a RS Cosworth tedy do dneška ikonický stroj i tím mm -hmm. svým velkým zadním křídlem. A, ale nebyla to jediná sportovní verze. Opět se dáváme teďka do Jižní Afriky. Mm -hmm. Jeho africká varianta se jmenovala XR8. Opět homologační závodní speciál. Mm -hmm. Vycházel tady z klasického pětidveřového liftbacku. Ale na, nasáčkoval se tam motor, který původem byl z Fordu Mustang. Pětilitrový mm -hmm. osmiválec. atmosférický. Nebyla to úplně nejvýkonnější varianta Siery, ale bylo to hodně silné auto. Výkon 209 koní, což Sierra je do dneška takové to papírové auto trošku. Mm, rozhodně ne. není nic těžkého, bourat bych tomu tom rozhodně nechtěl. Maximálka 225 km v hodině, což mimochodem vděčí za toto auto i poměrně slušné aerodynamice na svoji dobu. Mm -hmm. No a když už jsme u toho, co byla ta nejvýkonnější varianta, tak to bylo samozřejmě RS 500. Tedy tam bylo nějakých 230 koní, přeplňovaný čtyřválec, byl to tedy stroj, který byl homologačním speciálem a byl to teda, řekněme... Do dneška velmi ikonický, drahý vůz, 500 je, mm -hmm. je asi ta nejdražší, nebo jedna z nejdražších sier, co se dá vůbec pořídit. Mně mm -hmm. osobně se vždycky líbila Sierra v této verzi. Co tady vidíme na, na na fotce, kdy má takové dvojité křídlo a zároveň mm -hmm. dvojité zadní sloupky. Tedy je to takové kupečko, ale. Já bych řekl, že zvláštní. Mně to auto prostě přijde zvláštní. Nevím, jestli je vyloženě krásné, ale přijde mi hezké právě tím, že vypadá úplně jinak a zvláštně XR4 se to jmenovalo často a já vím, že třeba ty nejsi úplně vyloženě e, velký fanoušek těchto aut, ale ale má Takhle, to své kouzlo. Tuhlen, tu, tak každý má svoji slabinu a já ti Ondro, tuhle tu nechám. Uh, ah. Nicméně, ne, jako já vůči těm autům mám respekt a máš naprosto pravdu, jak to tady popisuješ. Ta auta měla naprosto klíčový vliv nádherně uh, na, tu, na relief automotivu. Nádherně to popsal je právě ve svém vzpomínkovém díle uh, Grand Tour na Mondeo. Trio Clarkson Hammond May. A pro spoustu lidí je tohle to právě ten archetyp, nebo spíš epitom toho, co vůbec jako rodinné auto je, nebo obecně auto. A že já třeba konkrétně nemám jako to slabé místo a nemiluju třeba konkrétně Sierra, to je úplně jedno, spousta lidí hmm. rádo má. A popravdě, myslím si, že oprávněně, protože tohle to je ta doba, kdy evropský Ford byl na vrcholu svých sil, a hlavně uvědomme si, že jim se vyplatilo všechny tyhle varianty, které tady krásně popisuješ. Včetně toho, že tahle tam měla okýnko tady, tahle ona naopak neměla, dvoje dveře, pěti dveře, van a tak dále. To všechno se musí zaplatit, včetně toho vývoje. Což právě ilustruje tu tržní sílu toho Fordu, což se obávám, že v dnešní době je nenávratně pryč protože to hmm. byly čistě evropské Fordy, na které právě s velkým sentimentem vzpomínají obzáště britské ostrovy. A dneska jsme v době, kdy Ford musí opravdu dvakrát obracet ten dolar, aby udělal jakoukoliv změnu toho globálního auta, kdy vlastně dneska tomu říkají té filozofie One Ford, že jo, jeden Ford pro celý svět. A prostě tisíckrát přemýšlejí, jestli udělají aspoň jednu drobnou změnu pro to konkrétní auto a daný trh. Typicky pro tu Evropu. Další z obětí, jako vlastně toho, co se dneska vyplatí a nevyplatí, je třeba Fiesta ST, která končí bez náhrady. V podstatě všechny normální Fordy hmm. tak nějak pomaličku končí. Má to být hmm. nahrazeno crossovery, jak už se nechali slyšet nedávno. Ale víš, co je na tom největší paradox? Hmm. Že ne. tahle Siera v podstatě taky bylo globální auto to se prodávalo na celém světě. V Americe to bylo jako Mercury. Je to pravda. Jo, v podstatě to bylo globální auto, ale mělo ten úspěch. A to je právě to, že ten Ford vlastně z toho sešel, že se snažil udělat auto, které bude přizpůsobeno všem trhům, což je to poslední Mondo typicky. Mm -hmm. Ale vlastně to ani na jednom tom trhu nefunguje pořádně. Tady se možná ani nesnažili to nějak zásadně přizpůsobovat. Tomu americkému nebo japonskému, tady, nebo tady, jakémukoliv trhu. U té série je to právě to, prostě to. Uh, U té série je to právě zajímavé v tom ohledu, že vlastně ta základní Sierra byla mm -hmm. evropské auto a tomu se dařilo natolik, že Ford řekl, tak pojďme to zkusit jako hodit americkému spotřebiteli, že jo, a proto se to právě jmenovalo Mercury. Ale jinak jako ta... To portfolio té nabídky vlastně to klíčové, to, ten mm -hmm. chléb se solí pro američany, tak byly jinde, že jo, to byly právě ty vysokoobjemové no osmiválce no a jako v porovnání s tou Sierra, která byla poměrně technologicky vyspěla, tak přiznejme asi to pekáče. <kly> ano, dá se to tak říci. Ale jdeme dále. A další auto, které je opět čtyřicátník a jedno z nejvýznamnějších aut své doby, mm -hmm. tak je Mercedes, který známe pod označením 190, nebo taky kódové označení 2TV201. Mm -hmm. A teď pojďme se trošku vrátit do té doby, do roku 82, kdy tohle auto vyšlo. Mercedes v té době na tom byl úplně jinak než dneska. Dneska vyrábí v podstatě všechno, mm -hmm. co si vzpomeneš, to Mercedes umí. A právě často zabřehává i do těch masových, levnějších aut, do té koncepce, která třeba není úplně tradiční pro Mercedes. Mm -hmm. Ale v roce 82 na to koukali úplně jinak. A představit malý Mercedes což mimochodem mělo být právě tohle auto, 190ka. Je to sedan střední třídy, není mm -hmm. to zas tak malé auto, ale v té době to bralo jako malý Mercedes. Tak oni z toho měli normálně osypky. Oni se toho báli. <laughs> oni si říkali, jak to bude přijívat toto tohle auto. To není dobrý nápad. My jsme přece ta luxusní značka, která dělá ty velké, naprosto skvěle navržené stroje. Jak ti naši zákazníci k tomu přijdou? No a tak se vydali vyrábět, respektive vyvíjet tohle auto. A nezačali v roce třeba 80 nebo 78, tedy dva, čtyři roky předtím, než to auto přišlo na trh. Ne, oni začali o 8 let dříve, v roce 1974. A pak šli velmi důkladně celým tím procesem a snažili se vyrobit auto, které bude pravý Mercedes. Se vším všudy. Hmm. Což, ono to zní velice jednoduše, ale oni na to utratili 600 milionů liber. Tehdejších. Tehdejších. I dneska by to bylo na vývoj jednoho modelu. Šíleně moc. A teď si ještě vem, že oni těch aut vyrobili dost, ale bylo to nějakých necelých milion 900 tisíc kusů že to rozpočítá až ty náklady na vývoj, nebyly to malé náklady. No to rozhodně ne, a hlavně když bychom to, o, radši se o to pokoušet nebudeme, můžete si to když tak posluchači a milí diváci o, udělat za domácí úkol, ale když si dohledáte ten rok a průměrnou cenu třeba, třeba měšťanského domu v Londýně, mm -hmm. tak to bude úplně jiné číslo než dneska. No takže, se dá, takže se dá říct, že to byly vyšší násobky, možná i dvouciferné násobky toho, co dneska třeba stojí vývoj auta. A to musíme vzít v potaz, že tehdy to všechno šlo do kvality toho samotného stroje a ne tolik do bezpečnosti. Protože dneska obrovskou část těch vývojových nákladů užírá. A to je samozřejmě dobře, protože nechceme umřít. Ale Ještě. užírá ta bezpečnost a jsem tam samozřejmě v naprostých extrémech, třeba v podobě vystřelovací kapoty a tak dále. No, to tedy říci, ale že ono na svou dobu to auto mělo i velmi dobrou je, tu určitě, bezpečnost. Určitě, určitě. Třeba když si naboural do betonové bariéry, tak měli zaručeno, že v 56 kilometrech ten náraz ta posádka má přežít. Nebo zaručeno to není nikdy, ale hmm. mělo by to přežít. Uh, že to auto mělo samozřejmě cíleně, cílené deformace, mělo ABS, mělo uh, ty přitahovače bezpečnostních pásů, mm -hmm. uh, mělo to svoje unikátní, nebo unikátní, pětipaprskové zadní zavěšení, které potom bylo takový nějak standardem mm -hmm. u ostatních Mercedesů. Mm -hmm. Takže bylo to auto, kde za těch 8 let opravdu udělali mraky práce. Ono muselo být tiché, muselo být dobře zpracované, muselo jezdit komfortně, zároveň mm -hmm. stabilně. Prostě pravý Mercedes se vším všudy. A já třeba musím říct, že ze své zkušenosti, když jsem poprvé řídil, před, je to už hodně dávno, 10, 12 mm -hmm. let, když jsem řídil právě 190, v té době jsme to auto měli dokonce na dlouhodobé užívání v rámci jedné redakce, mm -hmm. tak mně to přišlo jako auto naprosto neinspirativní. Byl to ten malý čtyřválec, jedna osmička, přišlo mi to nemastné, neslané, o ničem, vlastně jako někam se zdopravoval, ale moc tě to nebavilo. <laughs> ale dneska, když na to člověk kouká trošku z toho vývojového pohledu, z toho, jak to auto vlastně dělali a jak to auto působilo i po těch x letech kvalitně a dobře, celkově jo, působilo hmm. na tebe, že vydrží tady s náma ještě mnohem déle. Tak se mi to vlastně takhle zpětně líbí. To auto se mi do té, od té doby začalo opravdu líbit. A nutno říci, že. Vážně z toho cítíš, jak to auto bylo, jak oni v té době říkali, overengineered. Mm -hmm. Ten navržené mnohem lépe, než by muselo, než, než vlastně ano. muselo být. Jo, navržené tak dobře, že to ten uh, první majitel neměl šanci poznat, ale poznali to až ti třeba další majitele, jak to auto vlastně bylo dobře udělané. A to se mi na tom velmi líbí. Takže těch 8 let vývoje a 600, 600 milionů liber, tak to se na tomhle autě perfektně projevilo. No a nesmíme zapomenout, že i ono mělo sportovní varianty. Mm -hmm. Známe to všichni: 2, 3, 16, 2, 5, 16, pak ty Evo, Evo verze. Mm -hmm. To byla auta, už to 2, 16, to byla auta, která třeba Bavorák donutila k úplně jinému přemýšlení o jejich M3. Skutečně. Protože tohle bylo mnohem modernější auto, ta mm -hmm. 190. Z mm hlediska -hmm. aerodynamiky z hlediska toho, jak ta věc byla celkově navržená a jak to fungovalo právě na, třeba na té závodní trati. Bylo to prostě dobré auto. Do dneška se to potvrzuje, protože, jak říkám, těchto aut bylo vyrobeno hodně a mnoho z nich stále jezdí. Poslední, poslední vyrobený kus 17. května 93. Hezké. No, ale když už jsme samozřejmě nakousli tohle, tak nám chybí ta to třetí auto do té svaté osmdesátkové trojice mm -hmm. střední třídy sedanů. A to bylo samozřejmě PMV E30. Co mm -hmm. jiného? To nejde nezmínit, ačkoliv to auto nebylo vůbec tak moderní, jako právě ta 190. Spíš to byl takový, no když to trošku, to auto urazím, tak to byl hloubkový facelift předchozí trojky mm -hmm. E21. Ale přesto já osobně tohle považuji jako archetyp moderního BMW na třeba 30 let dopředu. Určitě. A víš proč, Michale? Protože ono přineslo všechno to, co zákazníci BMW následně chtěli. Mm -hmm. Pohon všech kol. Delta 85 První BMW s pohonem všech čtyř kol. Bylo právě tohle auto. Máme tady dokonce fotografii, jak se šplhá. Mm -hmm. Nějakou šotolinou, nějakým kopcem, kdy dostali jste ten pohon všechno dokonce pro v podstatě celou karosářskou linii, kromě kabrioletu. Jenom zajímavé bylo, tady ti možná doplním, že už v té době BMW uh, jasně rozlišovalo uh, vlastně rozložení točivého momentu uh, stále ano. ve prospěch zadní nápravy. Ano, ano. Uh, první vlastně naprosto průkopnický, co se týče instalace pohonu všech kol, což bylo vnímáno jako věc pro pracovní stroje. Do běžných aut tak bylo samozřejmě Volkswagen, Audi a konkrétně a naprosto jmenovitě uh, Ferdinand Pěch. Hmm. Nebyl to nikdo jiný. Konkrétně mimo jiné taky vycházel ze z konstrukcí svého dědečka Ferdinanda Porsche, že ano, protože samozřejmě je tam ta nemilá rodinná historie toho projektování zbraní pro, uh, pro bývalou říši. No. E, nicméně to Volkswagen vycházel a Audi vycházely z toho rozložení 50 na 50. Že to mají být auta šplhavá, nikoli dynamická, když to tak řeknu. Přesně tak. Ale BMW právě už od toho prvního momentu v roce 85, a s tou, s tou krásnou E30, tak si řeklo, že ta dynamika BMW ta musí být zachována. Takže konkrétně tohle auto, kdy se to teď nezazývá X-Drive, ale normálně Allrad, neboli všechna kola, tak mělo rozložit 30 37 na 63 ve prospěch zadní nápravy. Tak, já jsem s tím autem nedávno jezdil. Jo? Ano, ano. Mm -hmm. A byl jsem velmi příjemně překvapen. Uh, měl jsem variantu kupé, tak takováhle, jak je na fotce. pohon uh, pohonu všech kol, klasicky tam mm -hmm. je jenom jeden motor, je to 325. Tady mm -hmm. 170 mm -hmm. koní, atmosférický 2,5 litrový šestiválec. De facto vrchol nabídky pod těmi Mkovými modely. Mm -hmm. uh, ve čtyřkolce tady 325 ix jak mm -hmm. se to auto jmenovalo, a měl jsem to s manuálem pětistupňovým, klasika, mm. mohl tam být i automat. Mm. A nutno říct, že mi to auto velmi bavilo tím, jak dobře, asi sofistikovaně vlastně jezdilo. Ty jsi mm. tam slyšel ten pohon všech kol právě sluchem. Ty kolečka se tam točily navíc. Mm. Jo? Bylo tam něco, něco tam bylo navíc v tom zvukovém projevu. Ale to auto mělo, jestli se nepletu, když tam mě opravte diváci a posluchači, ale myslím si, že mělo lehce kratší kvalty, Takže tam dynamika byla velmi hezky zachována. Vzadu samosvorný diferenciál. A ještě to auto mělo posilovat řízení, což ne všechny E30-ky měly. A díky tomu že ty celkově v E30 se mě se třeba dobře sedí, protože volant je dostatečně blízko. Není jak u mnoha jiných aut zalezlý v palubce, mm -hmm. ale je dostatečně blízko. Ta pozice za volantem je tam velmi dobrá. Takže v tom autě se dobře sedělo, dobře se to díky tomu i řídilo. Mm -hmm. Přesné řazení, uh, velmi hezky mechanický, fungu fungující věc, ale už takovým tím moderním stylem, že mm -hmm. se nemusíš prát s tím volantem mm -hmm. a tak dále. Uh, tak ve výsledku vlastně příjemně svižné dynamické auto a překvapil mě podvozek, který mm -hmm. citelně je zvýšený. Mm -hmm. Ty v tom autě to cítíš, že to auto je o dost výš. Mm -hmm. Sedíš a je to takové, jak když si sedneš do A6 Allroad proti normální A6, třeba zejména u té první generace, to jednoduše to člověk věděl, Jasný. že sedí vysoko vzhledem k silnici, ne vzhledem k autu. Mm -hmm ale stabilita podvozku velmi dobrá. Vůbec se to nenaklánělo tak moc, jak bych čekal a pořád se to zachovávalo, ten sportovní feeling. Tak ono mm, určitě nebou daleko od pravdy, když řeknu, že to auto a co se týče své váhy, tak jsou vlastně zlomky těch uh, váhy dnešního třeba trojkového bavoráku. Samozřejmě, a protože, pak, protože, no. protože E30 jestli jest, Mohla vůbec vážit přes 12 kg. No, a ono samozřejmě, jako to, že auto zvedneš, tak vždycky, uh, vždycky vyprodukuje ten takzvaný bodyroll, právě neboli to naklánění no karoserie. A on je velký rozdíl, jestli to těžiště, uh, i když ho zvednu o 10 cm, tak uh, jestli zvedám 1,2 tuny nebo 2,1 tuny třeba. Stoprocentně, přesně hmm. tak. Takže vlastně se mi to hezky řídilo, 3, 2, 5, člověk ji pozná na první pohled nejen podle toho, že je to auto zvýšené, ale má taky výrazné uh, blatníky, výrazné hmm. nástavce blatníků. Takže to, Tajmové. kdybyste někdy nevěděli, tak to je jasný poznávací znamení uh, toho pohonu všech kol. No a když vlastně máme tady mezi diváky tak oblíbené to sbírání těch Youngtimerů a vůbec jako kupování těch starších, aut, doporučil bys to ty jaké koupě, když se ti hezky řídilo? Určitě. Já jsem fanoušek E30 už od svých útlých let. Škoda, že vlastně dneska ta auta trošku zmizela. Ona se prošla tím klasickým mm. kolečkem, mm. jo, víš, jak to je. Uh, německý manažer, potom uh, nějaký mladý, mladý německý klub, pak je to prodejce kebabu, uh, pak je to uh, poslání do východní Evropy, pak je to zdriftování do smrti a, a potom teda... Mm -hmm nastává ta doba, kdy se třeba najde ten nadšenec, který by to auto chtěl zachovat. Jasně. A to už často bývá pozdě. Mm. A navíc většina těch aut skončila tím německým šrotovným. Mm, taky jsem... Uh... To bylo dost zásadní. Jo, souhlasím s tebou. A to je, a to je dobrý point tohle, že to německé šrotovné bohužel samozřejmě zabilo hodně aut. V té době si pamatuju, že se na internetu jsem tam objevil nějaký článek, jak německý důchod se přivezl něco extrémně vzácného k šrotování a teďka ten dealer to zachránil a bla, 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 ano. Ale to už to už odnesla Vodela. Důležité říct, já si myslím taky, že 325i X ve slušném stavu, že je jeden z typů na opravdu dobré auto, co může dělat radost a zároveň bude dobré ve sbírce. Snad jediná nevýhoda... V podstatě jakákoliv, no. já bych řekl, že klidně i jakákoliv E30 v dobrém mm -hmm. stavu. Určitě. Nevýhoda těch iX jsou hodně drahé už. Mm. Není to levné auto. Tam je Dneska. jediná nevýhoda, že člověk, jako, když se bo, by se ho pořídil a díval se na to na ty obrázky, tak by ho asi lákal, třeba ho vzít do sněhu, aby si vyzkoušel ten ale rád, ale to je právě zase to, čím člověk to auto zabíjí. Takže. Koroze je samozřejmě zásadní mm. zabiják. Nože, ale zpátky, proč byla E30 takovým právě tím prvním moderním bavorákem, který nastoloval ty trendy na 20-30 let mm -hmm. dopředu? Nejen, že tady měla hodně karosářských variant, ale tam je důležité i to, že samozřejmě vzniklo kombi. Mm -hmm. Což lidi chtějí. Takže čtyřkolka, mnoho karosářských variant. Kupečko, sedan, který kupečko je taky de facto mm -hmm. sedan, dvodověřový akorát, a kupečko, sedan, cabrio – kombi a samozřejmě ještě takové mm -hmm. ty verze, jako, byl, jako byla, no na Targa bych to asi nenazval, ale Bauer TC Bauer to byla samozřejmě varianta, která byla docela populární, oblíbená, myslím, ale že... bylo to vlastně Cabrio s ochranným obloukem. No, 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 to, to mohla a stejně tak Golfu v kabriole, to tak se přezdívalo košík náhody. No, to, no, ano, vždy, vždycky ta auta, když mají ten ochranný oblouk uprostřed, což auta, co mají dvě řady sedaček, mají vždycky, tak to ono to tak vypadá, no. Další důležitá věc, která nastolová trendy, byl to bavorák s turbodieslem. Dostupný, mm -hmm. Což samozřejmě do dneška je věc. Dále, pakety M-Technik. To, co dneska známe jako M-Paket, tak tady už to mělo svoji předchůdce M-Technik pakety, které byly taky velmi populární, do dneška ceněné, když toto auto má opravdu z výroby. No a v neposlední řadě sportovní varianty, včetně první M3. Takže E30 byl v tomhle za mě velký právě převrat i v tom, že nastolila všechny ty, všechny ty nové trendy, ale důležité je taky si říci, bylo to jednoduše to auto s tou esencí BMW se vším všudy. Na jednu stranu praktické auto, plnohodnotně čtyřmístné i ve všech verzích, i v tom kupéčku. Auto použitelné na delší trasy, auto relativně komfortní, hmm. dobře ředitelné i slušně odolné ale k tomu je tam ten sportovní feeling, to něco navíc, to, čím se Bavorák oháněl následujících x let, do dneška to tak je, byť yeah. ne vždycky už to platí, ale ohání se tím, že ta auta se vlastně dobře řídí a umí a snáší i třeba tu sportovnější jízdu. Mm -hmm. Takže v tomhle E30 za mě naprostá paráda, ale musíme uh, postoupit i k těm no speciálním poč variantám mm. ještě. No, neochudíš nebo, Ne, neochudím, nebo takže začínáme tímhle. Mm -hmm což je BMW 333i, opět Jihoafrická republika. Opět Motorsport, opět homologační speciál. Pomáhala s tím Alpine, Alpine mm -hmm, teda, mm -hmm. Alpine s Buchlou, s výrobou tohohle auta. Je tam velká M30 motor, tedy motor o objemu nějakých 3,2 litru, 3,3 3,2, přesně tak, tak výkon 194 koní a byl to opět homologační speciál, kterých bylo vyrobeno jenom 204 kusů, takže další hmm. jeho africká specialita. Dále asi znáte Portugalsko a Itálie kvůli jejich finančnímu omezení, respektive daním na velké Daní. motory, ano. tak tam se představila 320 IS, tedy motor S14 známý z M3, ale ve své menší dvoulitrové verzi Kdy ten motor dával výkon 189 koní? Mm -hmm. Respektive, no ano, ano, ano. Okolo 190 koní. Opět dneska docela ceněná varianta, ale dneska je ceněná de facto de facto každá E30 v dobrém mm -hmm. stavu, protože těch mnoho nezbylo. Uh, Jeho Africká republika měla ještě svoji ostrou etu, jak se tomu říkalo, protože motor 2.7E který se dával do předfaceliftových E30, mm -hmm. tak když se na ně dala 2,5 litrová hlava, tak ten motor byl pak 2,7 s ostřejším výkonem, mm -hmm. protože ETA byl nízkoutáčkový motor, ale s touhle hlavou to najednou chytlo ty grády a bylo to 194 koní. Mm -hmm. Takže jednoduše těch zajímavých variant bylo mnoho, ale nejhezčí je ten vznik kombíku. Protože tohle je samozřejmě E30 kombi. A ta by nevznikla, nebýt e, jistého Maxe, tedy člověka, který pracoval ve vývoji BMW. Mm -hmm. A v té době, tedy v 80. letech, ještě bavonák úplně nekoketoval s tím, že by dělal kombíky. Možná už to tam někde bylo na stole, ale říkali si, no, ještě to nepotřebujeme. Ještě to, nepotřebujem. ještě to mm -hmm. není to co, to, co bychom chtěli. Jenže jistý vývojář z BMW, tak ten si řekl, <laughs> že přece jenom pro svoji rodinu by kombíka využil, by ho přece potřeboval. Mm -hmm. A tak se rozhodl, že si ho sám postaví z tehdy úplně nové E30, z původního sedanu. No a udělal to tak dobře, jak už to u těchto případů bývá, že v podstatě v nezměněné variantě až na, jednu, až na jeden detail, a to je právě místo okolo SPZ tak v podstatě v nezměněné variantě to vyráběl, vyrábělo přímo BMW, na poput toho jeho vlastního vozu, když on s tím přijel do práce, tam se s tím samozřejmě pochlubil, co doma vytvořil. A... Co se dělalo o víkendu? Já jsem sekal trávu. No, já jsem vyrobil úplně novou variantu našeho auta. Ano, ano. A to auto vypadalo natolik dobře. Vlastně to vůbec nebylo špatné tím svým vzhledem. Že to vzali do sériové výroby. Uh -huh. Jak už jsem říkal, ten jediný rozdíl byl, že zatímco u toho jeho kombíku se, se otvírala jenom ta vrchní část na světli, tak v sériové výrobě vlastně to výko kufru zasahuje i mezi, mezi ta zadní uh -huh. světla. Hezké. A to bylo další z těch velmi významných aut. Probrali jsme padesátníky, probrali jsme čtyřicátníky a teďka pojďme na stroj, který slavil čtvrtstoletí a Michale... To je auto, které opět znamenalo pro svoji automobilku jeden velký, řekněme, převrat. Mm -hmm. Byť samotný, samotný ten model je velmi známý, velmi působivý a asi ho nemusíme představovat. Ale zrovna tahle generace tak to bylo něco. Porsche 911 996. Nejdříve ano. zatracované, později tak nějak smířlivě přijaté, a nakonec i v mnoha ohledech, řekněme, Vychvalované, opěvované, a to přesto, že de facto svojí příč sdílí i s jiným menším modelem. Hezký úvod, Andro, velmi hezky řečeno. Uh, tohle z toho auto historicky pro Porsche přišlo v uh, době, která pro ně nebyla vůbec lichotivá. Byl to přerod z uh, motorů chlazených vzduchem, a hlavně z období, které bohužel nepřinášelo dostatečné zisky, mm. a Porsche se houpalo nad propastí. Bylo to teda konec 90. let, kdy Porsche bohužel už z povzdálí sledovalo, jak se opět uh, zvedá americký trh, severoamerický trh. Evropa, to nebyla to ta zase taková hitparáda, ale v západní Evropě se také dařilo a eventuálně to byly vyhlídky na vzepětí v té střední a východní Evropě, protože uh, s, samostatná Česká republika, slavila, že jo, nebo respektive slavilo se třeba 10 let od sametové revoluce a tak dále a tak dále. Proč mělo obrovské množství interních problémů, ale rozhodlo se je řešit. V bordu byla teda jak rodina Porsche, tak i nájatí manažeři. Nicméně bylo to málo platné. 993 byl hloubkový facelift 964, čili poměrně staré auto. No 964 de facto vycházela pořád z toho původního ano. návrhu. Protože no, ta, linie střechy... Ano. 9 6, 4 vlastně já to velice rád ilustruju na tom, vlastně jak je 9 4 relativně stará konstrukce, kdy poukážu na linie střechy a ta střecha má takzvaně vokap. No, jistě. Asi víš, o čem mluvím. Vím. Je to vlastně ten výlisek na kraji toho sloupku, který jde od A až po C. A to je typické pro poměrně stará auta, třeba ty Citroeny z 60. a 70. let, pro původní Austin Mini a tak podobně. Ale u Porsche to bylo až do 9. 64, úplně běžně. Nějakým způsobem to ilustruje způsob, jakým vyráběli karosérii. Takže až, až do 90. let. Jo. A v, v, těch, v té druhé polovině 90. taky mimo jiné Porsche došlo, že 928 už taky končí, což mělo být nástupce 911, ale nikdy se to nestalo a tu štafetu si zase pomalu přebrala 911. Nicméně všechna auta měla jedno společné, absolutně nebyla zisková. Porsche tehdy nevyrábělo auta tak, jako je vyrábí dnes. Dneska se do Porsche snaží dostat špioni z čínských fabrik, aby zjistili, co je to efektivita, co jsou to šťastní pracovníci, proč to jde tak rychle a kvalitně. Tehdy to bylo úplně přesně naopak. Ta auta se vyráběla třeba, jako se dneska vyrábí pagány. Jo, velká část jich prostě stála v té hale na jednom místě a ty lidé běhali kolem nich, Běžně se tam prostě ztráceli díly, nemohli to najít, prostě průtahy a tak dále a tak dále. I Porsche najalo uh, progresivní manažery výroby z Toyoty, protože ta tehda byla vzorem efektivity. Byla no, to automobil... Přesně no, tak. A hlavně ten uh, vyloženě japonský systém Kaizen. Uh, a Toyota byla... Vlastně v tom největším vzedmutí, kdy za 15 let vybudovali v zásadě z ničeho jedno z největších automobilek. A myslím si, že bylo od Porsche vizionářské to vidět a najmout ty správné lidi. Uh, Japonci mají jednoslovné nadávky, ale moc je nepoužívají. Za předpokladu, že tě chtějí opravdu urazit, tak, tak použijí nějaký hodně jako barvitý a vypečený příměr. A konkrétně ten uh, člověk, který skládal ten finální report z výroby 993 a posledních 928, tak ve volné citaci prohlásil, že současná fabrika Porsche mu připomíná bandu opic v potemnělé kopce. Jo, to, to, byla velká urážka. Němci to možná nepochopili, ale ten Japonec to tak myslel. A přechod na 99 v Česku byl Úplně ten anoc. 99 Česká se začala vyrábět velkosériově a hlavně uh, předznamenala velké, uh, velké sdílení dílu. A to je právě ten kořen té efektivity. Proč je porše dneska? To, čím je. Protože i relativně drahá auta dovede prodávat s poměrně velkým počtem dílů, které jsou sdílené. A na to si určitě narážel. Ano. 99 Česka začala svůj život spolu s 986, což je první Boxster. Respektive první byl na uh, náčrtovém stoletem Boxster. A předpokládalo se, že 99 Česka vyroste z něj. Obě dvě auta už byla postavena kolem úplně nového motoru, který byl vodou chlazený. Nemluvě o tom, že ono těch bodů, kde se šetřilo, bylo víc. Byl to vodou chlazený motor, ale ono se říká, že je to mazání se suchou klikovou skříní, ale ona to není úplně pravda. Ten ano. motor je takový zvláštní hybrid mezi tím, co je, a není olejová vana. Oni jsou tam určité prvky toho suchého mazání, ale zároveň je tam taková malá vana. Když to 9.93 měla opravdu plnohodnotné suché mazání, úplně hmm. k dokonalosti vyladěné, ale to všechno bylo extrémně drahé. To ano. A proto ten motor, pozdější tedy 2,5, 2,7, 3,2, všechno to, co se dávalo do Boxstru a do 99 Česky, tak bylo na základě talentové architektury. E, nicméně, proč vlastně první Boxter? Porsche vycházelo z toho, že je právě ten správný moment zaútočit na severoamerický trh lehkým roadstrem, který bude cenově přijatelný, což je shodou okolností úplně stejný recept, který pro ně v 50. letech připravil Max Hoffman a 356 Speedster a 550. Ano, návrat ke kořenu. Přesně tak. Uh, ono to zafungovalo. Říká se, že Cayenne zachránil Porsche, ale přátelé, není to pravda. Cayenne nezachránil Porsche. Ken udělal Porsche extrémně bohaté, ale ten, kdo ho zachránil a vytáhnul z té díry, tak byl Boxster. A 996 navazovala na něj. Proč tady vyprávím tuhle tu historickou genezi? Přesně jak si hezky uvedl, to auto prošlo mnoha fázemi. První tedy byl ten šok, tudíž to, že samozřejmě lidé si uvědomili, že to auto prošlo poměrně velkou částí zlevňování ten dobový tisk mu taky za to dal pěknou čočku, protože na tom autě to prostě bylo cítit. No jistě. 993 sice byla archaická konstrukce, ale nešetřilo se na ní. Obzvlášť turbo bylo vyloženě nevýdělečné, protože to bylo extrémně složité. 996 proti němu byla taková trošku plebejská, taková trošku odfláknutější. To množství těch tvrdých plastů tam bylo poměrně hodně v tom interiéru. A hlavně minimálně tu první sérii uh, provázalo poměrně velké množství technických potíží. Abych výjmenoval. Já jsem si to radši zepsal. 99 českou mám zkušenost a bohužel i s těmi problémy. Mm. A ono jich bylo poměrně hodně. Uh, prvořadě. Uh, u jednoho z hlavních těsnění protékal olej. Skoro skoro 996 bylo to těsnění na spodku motoru, u kliky. U 996 je to velmi známý problém. Ono to vyloženě to auto nezabilo, ale pokud se to nechávalo protékat dlouho, tak to dokonce mohlo mít i vliv na ovládání spojky. A když se na to člověk nedával pozor, tak mohlo dojít k tomu zadření právě v tom smrtelném mixu s tím polosuchým mazáním, protože i pár deci chybějícího voleje byl velký problém. Proto uh, u toho auta se opravdu extrémně často musí kontrolovat hladina voleje. Ono těch těsnění, které tam teklo, bylo bohužel mnohem víc. A stejně tak tam byl problém s ložiskem takzvaného IMS, což byla vyvažovací hřídel, o které mnoho inženýrů vůbec netuší, proč to tam strkali. Mělo to být kvůli tomu, aby ten motor měl klidnější chod, ale paradoxně i tomu dobovému tisku v té době dost vadilo, že ten motor byl takový hodně klidný oproti tomu vzducháči, který předcházel. Takže tady se zbytečně, tady si zbytečně porušena dělalo do bod. Další věc bylo, že tam pravidelně praskalo, uh, praskala vložka válců. Uh, obecně i v hlavách se tvořily různé praskliny. No, bylo tam to poměrně tam byl použitem, dost. A byl použit ten nekasil, jestli se nepletlo? Někde jo, někde ne. Ale obecně za to prostě s, uh, tohle byly problémy, které to, uh, to uh, mělo poměrně často. Nemluvě do, o tom, že docela často zatékalo do a protože tam byl problém s těsněním a lepením v okna. Poměrně dost potíží a samozřejmě ten fakt, že minimálně ze začátku to bylo taky vnímáno jako zločin designérský, ta přední světla, se říká, kterým se říká smažená vejce. Volské oko. Nebo volské oko. Mm -hmm. že jo. A to je právě proč já tohle i říkám. Já si upřímně myslím, že v dnešní době je to auto až glorifikované. No to a je... jako jestli můžu říct já k tomu autu chovám respekt mám ho rád, mám k němu i nějaké sentimentální vzpomínky uh, nicméně uh, my se tady v jednom z dalších dílů zase vrátí, vrátíme k těm budoucím klasikám a 996 tam rozebereme stejně tak jak jsme v minulosti rozebrali Boxstra já si myslím, že tohle to auto má nezastupitelnou roli v té historii ale jestli si ten tu svoji současnou lásku tak moc zaslouží Jakkoliv jsem milovník Porsche, tak prostě já chci být kritický a upřímný, a v tomhle z tom ohledu mám až trochu pochybnosti. Já na druhou stranu musím říct, že pro mě, já to auto vnímám, že mělo takové ty porodní bolesti hmm. té úplně nové platformy. Ano, přechod na všechno nové. Ano, to určitě. Ale postupem času, de facto 997, je opět jenom hloubkový facebook tohohle auta, tedy ten nástupce z toho velmi úzce vycházel. Tak já to vnímám tak, že je to velmi slušný základ právě je? pro všechno další. A když si odmyslíš tu obyčejnou kareru, ty první roky výroby, kareru S, a zajdeš k těm zajímavějším variantám, tak tam naopak si myslím, že to auto předvedlo tu i, i třeba slušnou spolehlivost, i plno dobrých věcí. Určitě. Tady máme na fotce variantu Turbo. Mm -hmm. To je auto, které najede stovky tisíc kilometrů mm -hmm. a funguje skvěle má to samozřejmě, je tam ještě Metzger motor a, a to taky hraje tu svoji roli, je tam prostě spolehlivější technika, robustnější. Ale víme prostě z historie, že, nebo dnes už víme, že to auto umí si obhájit. Je to skvělý, skvělá kombinace cestáku skvělá kombinace cestáků a sportáků, auta je jak na okresky, tak i slušné na okruhu, byť tam není vyloženě určeno a je to auto, které celkově funguje a opravdu teď jsem někde zase četl, že s tím někdo v Americe najel 600 tisíc mil. Jo, je to možný. Je to jednoduše docela dobré, nebo ne docela, je to rozhodně dobré auto, a třeba právě Turbo je jedna z mých oblíbených 996 -ek. A to když správně zvolíš, tak si myslím, že to je auto, které opravdu umí toho hrozně moc, už to mělo jako plnovicí pokrokových a já k tomu právě chovám respekt, že ono se to vyvinulo jak s těmi zajímavějšími variantami, tak právě s tím hloubkovým faceliftem, že to přeženu, což byla 997, která sice taky mohla mít nějaké svoje neduhy, ale opět už to zase bylo odum dál. – Tady se nám prosto shodném, protože protože je jeli důležitým odkazem 99, český 997, tak ano. Protože 997 si myslím, že tu svoji současnou cenu si umí obhajit perfektně. Protože s tou, když jedeš, tak ne máš pocit, že by se to klidně mohlo i prodávat dneska maličkým mm. přemhouřením oka. Když to právě jsem chtěl poukázat, že ta 996, obzvlášť ty rané modely s těmi mnohými porodními bolesti v momentě, kdy slušný exemplář je 45 000 euro plus a za 55 000 euro je solidní 997, tam mám maličko problém. Ale nemusíme Chalo. vyloženě jako, uh, do těch tržních niancí se v tom topit, ale můžeme říct, že 99 996 je, co se týče to historické disignifikance, naprosto klíčová. Je to pro Porsche velké vítězství, protože nehledě na to, jestli s odstupem času teďka těch 25 let ji shledáváme více či méně spolehlivou, získá si obrovské množství fanoušků. Spousta lidí dneska říká, že ten designový směr, jehož autorem je mimochodem designer východoazijského původu Pinky Lai, a tak si získal i obrovské množství fanoušků. A Porsche se netají tím, že se snaží maximum těch aut zachovat na silnici, proto pro ně má i vyloženě dedikovaný program náhradních dílů a příslušenství, které se snaží to auto nadále udržet relevantní. Třeba teďka jsem koukal, že zrovna teď představili uh, další modul navigace, včetně Apple CarPlay, uh, Android Auto a tak, uh, který pasuje i do těch nejranějších 9.96 a Boxtrů což je, myslím, opravdu zajímavé. A jo, jako i ty pozdější varianty samozřejmě, je to přesně, jak říkáš. Základní 99 Česka si odnesla největší množství těch porodních bolestí, ale s každou další variantou už to bylo lepší. A hlavně Porsche, pro Porsche to bylo skvělé v tom, že se jim prostě povedl ten přehrad. Ano, navíc tam začala ta linie GT3, kterou Také. dneška milujeme. Zajímavá verze byla třeba 4S. Která hmm. si převzala všechny ty varianty nebo všechny ty věci z turba, hmm. nebo téměř všechny ale přidala k tomu ten obyčejnější atmosférický motor a tím mm -hmm. vlastně vzniklo e, velmi zajímavé auto. Mm -hmm. V podvozkově, brzdama, e, vším lepší i tím pohonem, ale, ale právě s tím mm -hmm. obyčejnějším motorem. A tak můžeme vyměnovat dále, třeba, no, to se už asi dneska ví, ale obyčejné turbo používalo automatickou převodovku z Mercedesu, která mm -hmm. byla taky nadprůměrně spolehlivá. No jednoduše 996 to neměla jednoduché. A jak ty říkáš, možná i dneska trošku přeceňujeme, jenom protože to je Porsche 911, ale zase to auto byl ten, byl ten velmi důležitý přerod. A Myslím, to že... možná, kdyby, kdyby oni nešli tímto směrem, tak už dneska žádnou 919 nemáme. No, rozhodně. Možná, co jsem chtěl říct, že ji možná maličko přeceňujeme na tom trhu, ale no. historicky ji ani docenit nemůžem, protože málo který výrobce automobilů udělal ze dne na den tak radikální převrat, který se povedl. No, a s tímhle, s tímhle zjištěním se můžeme dneska rozloučit. Takhle ještě před Vánoci, takže děkujeme, že nás sledujete. Zanechte like či komentář, pokud to koukáte na YouTube, samozřejmě pokud si to pouštíte, třeba v autě, když někam jedete, tak hlavně šťastnou cestu. No a Michale, my se k těm klasikám, budoucím klasikám ještě vrátíme mm -hmm. v některých z dalších Určitě. dílů. A pro dnešek je to všechno. Tak děkujeme moc, mějte děkujeme. se hezky a pěkný den.